Dobrý den, milí diváci, v rozhovoru týdne budeme tentokrát velmi záhadní a tajemní, aby ne, když nás navštívil pan Milan Zacha Kučera. Sice občanským povoláním manažer, ale vaše zájmy směřují úplně jiným směrem. Prosím, můžete se nám představit? Tak, jsem takový badatel podzemní a zajímají mě záhady a zejména ty ze sklonku války. My máme všichni v paměti, že nedávno se v novinách objevila taková fantastická zpráva, že nacistický vlak je konečně na dosah, je plný zlata a šperků. Radarové snímky opravdu prý prokázaly jeho existenci. Tak můžete nám přiblížit, o co přesně tehdy šlo? No tak ono hlavně nemůžeme říct tehdy, protože akce stále probíhá. A i s těmi radarovými snímky je to na dlouhé lokte. Každopádně důvody, proč si myslet, že vlak existuje, jsou. Ve městě Valbřich každé malé dítě, které dospělo do věku, kdy už rozumí slyšenému textu, zná tu pověst, že někde pod Valbřichem je zlatý vlak. No a nálezci se snaží, město se snaží, armáda se do toho vložila, tajné služby, takže všechny znaky velkého příběhu tam jsou. Takže někde v podzemí se opravdu ten vlak nachází? Myslíte si to také jako odborník? Já jsem známý tím, že jsem v tomhle skeptik. Nemusí to být ve formě vlaku, může to ležet trošku někde jinde, ale ty indicie pro to, že tamto velké bohatství někde uloženo je, jsou. Už se ví, kdo jsou těmi objeviteli toho bohatství? Objevitelé jsou oba známi, jeden z nich je Polák, druhý je Němec. A dneska oni už vystupují naprosto veřejně, i ta jejich skupina, na začátku tedy byli utajeni. A už se ví, jako oni k tomu došli, k tomu nálezu? Tak oni k nálezu došli tím způsobem, že byli členy jiné skupiny. A potom, když měli pocit, že už jsou hodně blízko při těch průzkumech v terénu, v dokumentech a s rozhovorem s těmi málo svědky, které ještě dneska žijí, nebo kteří ještě žijí, tak dospěli k tomu místu, tak utíkali na radnici a nahlásili to sami. Byli trošku takoví, bychom řekli, renegáti, kteří to hledali s nějakou skupinou, že měli pocit, že už jsou dost blízko, tak skupinu zradili a utíkali sami. A podle čeho to našli? Svědci, stopy v terénu a místo, kde vlastně hledala polská tajná služba už dřív, protože to není ta kauza, ten vlak se nehledá až teď. O to se pokoušeli všichni a počítám, že se o to pokoušeli i Sověti těsně po válce, když osvobozovali město Breslau tehdy ještě. Jak se k tomu vůbec stavěly úřady? No, úřady se prvně lekly, protože je takovým veřejně známým tajemstvím, že tam nutně nemusí být zlato. Ale je taky možnost, protože kousek dál v Břegu Dolném byla německá továrna na výrobu chemických zbraní na Tabun. Takže poté, co to tihle dva pánové nahlásili prostřednictvím právníka, tak namísto toho, aby povolili nějakou Indiana Jonesa, lidi s krumpáčem a s lopatama a začali prostě něco takového dělat, tak namísto toho vyhlášili ve městě stav ohrožení a měli hrůzu z toho, kdyby to náhodou přece jenom byl ten Tabun, nervový plyn. Jasně, takže nemusí tam být šperky, ale možná také nějaký zaminovaný poklad, možná. No, anebo čistě chemické zbraně. A nebo ještě jedna možnost. Na těch obrovských podzemích, které tam jsou, pracovalo 49 500 vězňů. A podle našich záznamů, které tam jsou velmi, velmi děravé, nám chybí 3 až 20 000 těl. Takže ještě taky může jít v tom místě o třetí možnost, že se jedná o obrovský hromadný hrob. Co vůbec říkají ty radarové snímky? Ty snímky z těch přístrojů, které používají hledači, ukazují jakési těleso. Na těch snímkách si to představte, jako kdybyste viděli rentgen páteře. To jsou takové ty články jakoby toho vlaku. Ovšem je otázka, jakou metodu použili přímo nahlašovatele. Tak teď aktuálně, co se na tom místě děje? No, představte si, ráno přišli pánové Kopr a Richter, přišli do oblasti, kde jim město konečně povolilo vykácet stromky, aby mohli v tom místě začít nějaké výkopy a zjistili, že tam už stojí 3 bagry a ty bagry nejsou jejich. Tak se ptali na městě, kdo že to tam kope a oni řekli, že město o tom ví, ale jejich akce to není. Takže se jedná o výkop pro světlovodné kabely. Ale je zvláštní, že zrovna v tomhle místě někdo potřebuje táhnout optické kabely. Zrovna těsně nad tím vlakem. A když si představíte tu vrtnou soupravu, ty lidi nemůžete kontrolovat, jestli náhodou neotočí ten vrták směrem dolů, namísto toho, aby vrtali vertikálně.
A další věc samozřejmě je, že pokud někde v tomto místě povedete optický kabel, tak kolem něho bude ochranná zóna, tam už nepůjde kopat. Jak se k této situaci staví teď úřady tedy? Úřady se staví tak, že to dovolí i té druhé skupině. Tady ta první skupina tvrdí, že táhne jenom sdělovací kabely, že jde v podstatě o datové připojení a že čistě náhodou to potřebují táhnout kolem té trati a že to tam potřebují. A té skupině opravdových hledačů říkají, můžete tu kopat, vykácejte si stromy a pracujte. Jenom asi dejte pozor na ten kabel. Takže kdo ví, jak to dopadne? Přesně tak. Přece jenom, kdyby k té senzaci došlo a poklad by byl objeven, komu by to bohatství připadlo? Když začala ta záležitost kolem zlatého vlaku vrcholit, kdy byla ta největší horečka, tak se přihlásil Světový židovský kongres, že Židé pravděpodobně, pokud by to bylo, tak se hlásí o část toho majetku. Přihlásili se i Rusové opatrně prostřednictvím jednoho komerčního právníka. Němci se teda k věci nijak nehlásí. A kdyby se to našlo, a teď řekneme extrémní možnost. Extrémní možnost je, jedna z možných, že je tam 39 tun zlata. To je naprosto největší množství, které by to mohlo být. V tom případě, pokud by to připadlo Polsku, tak se Polsko stává v rámci Evropské unie, poskočí o 5 až 6 míst v hodnotě národní ekonomiky, takže by se z něho stal daleko bohatší stát. A ještě je potřeba říct, že v tu samou chvíli by cena světa na zlatý, na světových trzích naprosto klesla. Protože když je něčeho moc, tak to ztrácí na ceně. Podle vás tady, dejme tomu, kdyby se tam našel ten vlak, podle vás, co se v tom vlaku převáželo? Asi už máte nějaké teorie, předpokládám. No pořád hledáme. Na konci války město Breslau, obležené Rusy, padlo 5. května 1945. Obraně města velel Gauleiter Hanke. To byl oddaný SSák a člověk, který po Hitlerově smrti bránil město ve ztracené válečné situaci a nařídil veškerému civilnímu obyvatelstvu, aby odevstalo veškeré svoje cennosti. A když víme, že to opravdu byly statisíce lidí, tak nejzákladnější předpoklad je, že se tam najde toto. Představte si jenom, že byste odevzdala své dvoje náušnice, jeden snubní prsten, nějaké akcie, jedny hodinky po dědečkovi a vynásobila to počtem 600 tisíc lidí, kdybychom nepočítali děti. A počítáme, že děti při narození taky dostali nějaké náušnice. K jakému množství cenností dojdete? A to nepočítám ještě. Uložené věci, které ukradli nacisté v Osvětimi svým vězňům a další záležitosti těchto lidí, protože dozorci z Osvětimi z koncentračního tábora ukládali do té stejné banky, z které měly být přeloženy do vlaku, který odjíždí směrem do Valbřichu. A když jsme u toho bohatství, tak další velkou neznámou mezi hledači pokladů je Jantarová komnata ruských carů. Existuje řada domněnek a spekulací o umístění tohoto pokladu a právě se spekuluje, že možná v tom vlaku by ta Jantarová komnata mohla být. Co si o to myslíte? Tak tuhle spekulaci jsem přímo neslyšel a já jsem tedy sběratel těch míst, kde by mohla být Jantarová komnata. Už mám 601 lokací, je jich strašně moc. Každopádně, Jantarová komnata byla naposledy spatřena v Königsbergu, dneska v Královci, v Kaliningradské oblasti a od té doby o ní není tucha. Je ovšem pravdou, že zrovna v místě, kde se hledá vlak, to znamená ve městě Valbřich, je zámek Kšonč. Pod zámkem Kšonč měl být stavěn Hitlerův hlavní stan. A přímo na zámku se vypráví, že jeden ze sálů byl upraven na rozměry Jantarové komnaty. Nám se přeměřením podařilo zjistit, že Konrádův sál má rozměry o půl centimetru větší na všech stěnách než Jantarová komnata. To je dost podivná náhoda. Ale jestli stihla ta komnata dorazit až do Kšonže a zůstat někde pod ním, to je otázka. A já jsem slyšela, že všichni, kteří se jakkoliv té Jantarové komnaty dotkli, tak tragicky zemřeli, anebo beze stopy smysleli. Co je na tom pravdy? Tak, úplně tak to není, ale že Jantarová komnata jako taková nenese štěstí, to se všeobecně ví. Už když byla vyráběna, tak ti první dva, kteří měli za úkoly tehdy vyrobit pro pruského krále, tak byli z této práce odvoláni, protože se jim nedařilo upevňovat správně ty jantarové elementy na ty podkladové desky. Byla dokončena někým třetím, i ten měl později problémy, potom nastalo to různé stěhování. A víme, že i při ukrývání v carském sele Rusové nedokázali tu Jantarovou komnatu z těch zdí sundat a proto ji obalili jutou a celou ji prostě jakoby uschovali. A nacisté byli schopni během 3 dní tu nesundatelnou komnatu demontovat a převést ji nám. Co dalšího se o této komnatě ještě ví?
čem je tak zajímavá? No, zajímavá je hlavně v množství použitého jantaru, protože nikde na tak malé ploše se nenachází tolik jantaru pohromadě. Už se ví odhadovaná cena jantarové komnaty? U takovéhoto díla nemůžete žádnou cenu říct, protože pro vyjádření nějaké ceny potřebujeme nějaký srovnatelný objekt. Na světě žádný druhý srovnatelný objekt, krom kopie jantarové komnaty, která dneska byla vytvořena, není. A i tak si myslím, máte to jako s vzácnou mincí. Pokud vyrazíte i dnes nějakou památní minci, tak už druhý den má vyšší hodnotu, protože už začíná mít patinu, začíná mít stáří. A mince jsou věc, která se vyrábí sériově, i když je, a teď si vemte, že jantarová komnata je jedna, tak cenu nemůžeme říct. Jaká další zajímavá místa v České republice vás třeba lákají, kde tušíte třeba, že se ukrývá nějaké tajemství, nějaký poklad? Tak to se na mě budete trošku zlobit, protože já se držím toho, co říká policie České republiky, že o rozpracovaných případech zásadně nehovoříme. Nicméně určitě jsou tady zajímavá místa. Tady se dá asi zmínit Stránská skála v Brně, což je nedokončená podzemní továrna nacistů. Určitě se tady lidi hodně zajímají o Richarda, to znamená o továrnu, která byla u Litoměřic. A je tady spousta takových zajímavých míst. Ale na čem aktuálně dělám, to nikdy nezděluji, krom toho, že tedy se věnuju tomu v Polsku a to se všeobecně ví. Když jsme u toho zámku, tak původně to mělo sloužit jako Hitlerův stan. Ví se o tom něco? No, je tam jedna zvláštnost. Zámek Schönz jako takový je velmi luxusní výstavná stavba. A dnes je to třetí největší polská památka po Malborku a po Wawelu. A je to zvláštní, protože všechny Hitlerovy hlavní stany byly pravouhlé, málo zařízené, velmi skromně. Hitler na osobní komfort vůbec nedbal. A tady zámek Schönz je náhle stavba, která je luxusní, prostě veliká, rozlehlá a nedává to smysl. My si sami říkáme, že by Hitler na konci války hledal hlavní stan v takovéto stavbě. A to všechno se vyřeší teprve chvíli, kdy zjistíme, která složka německé armády ten hlavní stan pro Hitlera budovala. Ona ho totiž budovala Luftwaffe. Luftwaffe velel Göring. A Göring, ten byl posedlý hrady, zámky. A takže to vypadá, že tenhle hlavní stan dělal pro Hitlera. Ale taky trochu pro sebe. A protože Göring na hradě vyrostl a na hradě Fischhornu ho nakonec zatkli na konci války, tak to celé dává smysl, že to byl Hitlerův hlavní stan, který stavěl Göringova Luftwaffe. Göring si tam svůj bunkr stavěl taky. A Hitler tam byl svým způsobem jako takový host. Prozraďte nám ještě v závěru našeho rozhovoru, v nejbližší době jaké výzkumy chystáte? Co vás láká nejvíce, jaká tajemná místa? Tak my se zcela určitě teď budeme vracet do Sových hor, kde proběhnou průzkumy zcela určitě v některém z těch podzemních komplexů. My děláme i to, že vyrážíme pomáhat s odklízením těch chodeb, protože tam spousta zřícených. A můžu vám říct, že jako největší taková zkušenost je, když jíte dvakrát denně, hromadně, a celý den pracujete na odklízení té ruly. A přesto, že jíte standardně, jste nadřený a v podstatě se večer ani nehýbete, jak si říkáte, jak mohli fungovat vězni z deseti nás, s desetkrát menším přídělem jídla, oblečení v tenkých hadrech, se dá v podstatě říct, a udělat té práce stejně jako já, který prostě jsem najezený, oblečený a vybavený. Pane Zacho Kučero, my vám moc krát děkujeme za rozhovor. Pane Zacho Kučero, my vám moc krát děkujeme za rozhovor. Přejeme mnoho nevšedních nálezů a budeme se těšit opět příště. I vám. Hezký den přeji.